Tuto epizodu vám přináší receptář, časopis plný nápadů, rad a inspirace. Vše o vašich zálibách najdete také na ireceptář.cz Krásný zelený den, milí posluchači. Vítám vás u další epizody podcastu i receptář do ucha. Jak jsme slibovali v předchozích dílech, nebudeme si sem zvát jen odborníky, ale i nadšené lajky a samouky. Jedním z nich je i Joana Roklová, kterou tímto s radostí vítám. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod se vás jako každého našeho hosta zeptám, jakou rostlinu máte nejraději. Jo, to já nemůžu říct, protože já jich už mám na té zahradě tak strašně moc a mám pocit, že to slyšejí a že by se někdo na mě z rostlin naštval a tohle, ale když už teda, tak růže jsou absolutně pro mě. No a pak mám těch oblíbenců hrozně moc. A co považujete za svůj pěstitelský úspěch? do právě tu zahradu nádhernou. Někoho úplně fascinovala, třeba Eva Pilarová. Jo, to jsou lidi, kteří úplně viděli to spojení s kosmem, který jsem tam dala. Kdybyste neměla žádné omezení a mohla byste na své zahradě vypěstovat úplně cokoliv, co by to bylo? To časem jsem začala zkoušet všechno možné. Cortaderia to jsem měla, ale ta, bohužel, nemám tam skleník, tak to jsem viděla, že ne, vždycky jsem musela ustoupit. Jo? Ale co je tam nejvíc exotické, bych řekla, to, co tam jsou ty dva posvátné chrámové stromy Gingo Biloba, Děkuji za odpovědi na úvodní otázky a teď už se vrhneme na vaši zahradu. Co vám udělalo na zahradě teď v poslední době radost? tak v poslední době já, ta zima byla dlouhá, jo, a pak jsem tam přijela, zjistila jsem, že tam je díra v plotě dole, jak to mám veliký, pět tisíc metrů čtverečný, a tam dole, jako jak mám ten nádherný pohled, západ slunce, tak se tam začaly, přemnožili se kanci, vtrhly mě na moji zahradu, všechno rozryli. Čili já jsem jako měla obavy, že to přestanu mít ráda, protože jak už nemám tolik sil, kamarádky mi odešly, všechno, tak já se z toho raduju sama, ale to mi stojí za to. To ne, že ne, dokud budu moc, tak se budu radovat. Ale jako najednou vám to někdo ničí. To bylo strašný. No tak jsem požádala pana Hajného, který už je strašně starý a on tam rozvěsil vlasy to bylo asi před čtyřma lety. A teď tam nebyli. A teď mám strach, že tam přijedu a že už vlasy nefungujou. Nevím, co budu dělat, jestli se ostříhám dohola nebo co. Ale pravda je, že zase to potvrdilo, že vše zle pro něco dobré. Ty kanci to udělali. Ono to zarostlo. Tak zkrátka tam nějaký jiný kytičky. Z těch jsem se taky radovala, jo, nádherný množství, tak jsem si je fotila, protože já ve všech těch obměnách tu zahradu neustále fotím. Máte zahradu za Prahou, jak dlouho už jí máte, jak jste k ní přišla, nebo jak jste si ji vybrala? kolik to teďka je, skoro 40 let, kdy tu zahradu jsem s láskou vytvořila, protože já jenom řeknu k tomu, že my jsme měli dům v Měchovicích, když jsem začínala chodit s mým rudlou pianistou. Maminka tam byla ta byla zahrádkářka. Bylo to nádherný, tam byl březový háj, byla tam alej švestek, ty já jsem nemusela. A byla tak moudrá, že věděla, že já o to nestojím, hrabat se v té půdě a že nemám ráda žížaly, brouky, pavouky. A tak, tak mě k tomu nenutila a náš soused byl slavný pediatr, pan profesor Švejcar a on tak krásně a poutavě o tom vyprávěl, no tak jsme to od něj koupili, nechali jsme mu doživotní právo užívání, no a teďka jenom on zíral, co já tam udělám. A teď, když jsem viděla ten závazek, zároveň i mého muže to nadchlo, tak si tam hned přistěhoval piano, začali za ním jezdit muzikanti, včetně s Karlem Gotem, no a tam je karštenský mlín a jes a hůčí. A vždycky, když přišel Karel Gott a něco skládali, tak říkal, Rudlo, tady je to jak v pohádce. A já nevím, já když slyším ten jes zpívat, nemá smysl, abych dál zpíval. Takovýhle keci jsem tam nádherně poslouchala, takže jsem mu pak za ty jeho řeči, kdy mě chválil, tak jsem mu dělala bábovku. No takže všichni byli spokojeni. samouk jak jste se to všechno naučila? Já jsem si přivezla z Itálie kartotéku takovou, krásnou a mm, tam jsem si zapisovala všecko, co zasadím a zároveň jsem si nakoupila tam žádný romány, detektivky, ale do knihovny, ke knihám pana profesora jsem přidala jenom tudle o dendrologii hlavně, jo, literaturu a v tom jsem byla furt ponořená Jo? A to znamenalo všechno. Všechno se musela mít proštudovaný a samozřejmě čapků, zahradníků, rok, to byla moje modlitba. A dočetla jsem se, že všechny rostliny se musí pojmenovat. I ten plevel musím zjistit, jak se jmenuje. Tak já pocházím z Itálie, latina my není cizí, takže já to latinsky ovládám. Jo? A to všechno jsem hltala a najednou mě to tak Título. a každá rostlina potřebuje má jiné podmínky. A tady je stín, tak můžu zalévat ve stínu, že to všechno jsem se musela naučit. Když jsem zalévala na slunci, tak mi to zahynulo. Čili tohle já všecko už mám v balíčku a beru to jako přirozené. Jo? A setkala jsem se s jednou sochařkou, sestra slavného akademika, profesora Vichterleho a tam mi řekla, pamatuj si za zahrada musí být džunglovitá. Žádná zahrádka musí být ale hlavně plna proměn. Musí zákoutí tam být a musí mít spojení s kosmem. Každý, kdo se stará o zahradu, ať už jsou to květiny nebo stromy, udělá ze začátku nějakou chybu. Co se nepovedlo vám nebo co jste musela překonat? Pan profesor tehdy ze začátku mi řekl, moje žena to tu neměla ráda, teď já jsem to nechápala a On říkal, no protože tady ona milovala rododendrony a zálky a ty tady nejdou, to nejde. No a protože já jsem byla městský člověk, který nerozpoznal smrk od Borovice, tak já jsem řekla, no to, to, to není možný, skodat, když se chce, on řekne, milostivá paní, Děle, protože je tu český kras, tady je vápenitá půda a rododendrony musí mít kyselou, no co já jsem věděla a jsem řekla pane profesore, dávám vám se, Filipy a zlomím český kras. No a tak se stalo, já sliby plním.